Dobrý den, srdečně vás zdravím ze Šlapanic, ke kterým mám osobní vztah, protože jsem tady 5 let hrál fotbal, když jsem v Brně studoval. Dneska ráno jsme začínali v Ratíškovicích, kde bylo setkání předsedů místních organizací a starostů a místostarostů z okresu Hodonín. Pak jsme se tam stavili i na přehlídce hub, mykologické přehlídce, kde jsme ochotnali i guláš jenom z hub. Bylo to velmi dobré a zajímavé. No a dnes jsme tady na Dni medu, takže jsou tady různé výrobky z medu a je to tady moc pěkné. Mám tady spoustu známých, se kterými jsem hrál fotbal, mám tady spoustu známých, kteří jsou členy strany a poznávám tady nové lidi, takže z toho mám radost a je to velmi příjemné. Mějte se pěkně a zase nikdy na shledanou.